Venku už se začínalo stmívat a já jsem na ní byl už úplně natěšený na to, jak přijde, ale v tu chvíli se to úplně všechno posralo. OK, takže dneska bude zase vaše oblíbený téma. Sex a vztahy. Nemáte zač, vy prasáci? Ty největší bowleři bangovali holky už o přestávkách ve školce, někteří na základce a většina už na střední. A pak jsem tu já, který bude navždy sám a umřu v zapomnění. Život je krásný. Ale takhle to nebylo vždycky. Byla doba, kdy jsem byl ta největší sex ikona a každá jedna holka chtěla ochutnat moje malý 3 cm pér. A tak si dnes povíme příběh o tom, jak jsem v 6 letech zbalil 17-letou holku. Jdeme na to. Náš příběh začíná na základní škole. Vždycky, když na prvním stupni byla nějaká učitelka líná učit, tak nás vzala prostě s třídou na kompy a řekla: dělejte co chcete, mě to nezajímá, já si jdu šlehnout lajnu na záchody. A nechala třídu 26-letých dětí samotný na počítači. Měli jsme prakticky volnou ruku, ale stejně nikdo nedělal nic zajímavého. Všichni prostě hráli hry, poslouchali písničky, kupovali zbraně z darkwebu nebo koukali na porno. Jenže potom, tu byly dva kluci. Budeme jim pro tohle video říkat třeba Pat a Matt. Jakákoliv podobnost s pohádkovýma postavama je čistě náhodná. Tihle dva seděli u svých počítačů a hráli jednu z brusunovou hru, která zrovna v té době vyšla. Good Game Disco. Někteří z vás ji možná znáte, někteří jste ji dokonce hráli, ale ti z vás, kteří vůbec nevíte, o co jde, tak máte kurvský štěstí. Ta hra měla být o tom, že jste si založili vlastní diskotéku, tu jste si pak levelovali a mezi tím jste si měli hlavně chatovat s lidma. A v tom byl ten problém, protože nakonec tam chodili jenom zoufalí 10letí děti psát si o tom, že si chtějí šp***t do prdele. Skvělá hra, kde si vyzkoušíte řídit vlastní diskotéku. Buď budete nalévat drinky u baru, a nebo budete pouštět skvělou muziku. To je jen a jen na vás. Cože? Celý dvě možnosti, co dělat? Ty vole, brácho, to je na mě až moc. Zavolejte někdo kněze, tohle nezvládám. No a tyhle dva borci, Bat a Matt, byli v té hře úplně největší pro gameři. Já jsem se jich zeptal, co v té hře dělají, a oni úplně: balem holky, brácho, jsem tam měl 6 holek, ale to bylo moc, tak jsem dal včera 4 kopačky, víš co, prostě bum bum bum, a už dodám další. A já jsem tam seděl a můj malej mozek to úplně nejvíc nepobíral. Pochopte, můj největší sexuální zážitek do té doby bylo, když se mi omylem postavil u Božka stavitele. Jo, Božku, to je ono, ohni to prkno, jako pak ohneš mě, jo. A tak jsem se tam do té hry hned o víkendu přihlásil a oh boy, za jeden den ze mě byl ten největší kudolab. Přesně tam v té hře jsem přišel na ty nejvíc pro taktiky, jak balit holky. Nejdřív jsem tam jenom tak stál a pozoroval na to, jak to dělají ostatní. Vždycky někdo přišel a stačilo, aby do chatu napsal: hledám holku, a už k němu přiběhla nějaká hou a byla jeho. Takže jsem to zkusil taky. Jsem se teda připravil na to, že budu borec a ta holka to úplně nejvíc nepobere, a pak jsem napsal ty dvě kouzelné slova: hledám holku. Nahned tam nějaká přiběhla a puf, už jsem jel bomby. Čau. Ahoj. Kolik ti je? 6. Sorry, mě je 15. A odešla do piče. Takže jsem zjistil, že jestli chci mít bitches, tak na to musím mít trochu jinak. Víš co, buď jste hráli podle zákonu džungle, nebo vás džungle semlela. To je život. Tak to je život! A buď to dáš, nebo si dá tebe! Takže jsem zase napsal hledám holku a přiběhla další typka. Ahoj. Čau. Kolik ti je? 18. A tak jsem si našel svoji první holku, která byla o 11 let starší jak já. Během 5 minut už jsme si psali takový ty bomby jako: cítím se s tebou jako v 7. nebi, já s tebou jako v 8. miluju tě, já tě miluju víc, ne, já tebe miluju víc, ne, já tebe miluju víc, já tebe miluju víc, já tebe miluju víc, ty kur... Všechno šlo prostě nádherně. Ta holka, budeme jí říkat třeba Bob 27, určitě ji tak říkáme jenom proto, abychom chránili její identitu, a ne protože si nepamatuju její jméno. Tak ona musela odpoledne odejít a řekla, že napíše zas až večer. Takže já jsem mezi tím jenom tak chilloval, koukal se na film, šel se vysrat, pak jsem zbičoval pár otroků ve sklepě, ale ona se prostě pořád nevracela. Venku už se začínalo stmívat a já jsem na ní byl už úplně natěšený na to, jak přijde, ale v tu chvíli se to úplně všechno posralo. Zrovna když jsem čekal na Bobra 27, tak se do té hry připojil Pat a Matt. Jop. A tak se mě začali ptát jakože: ej, tak co, jak to jde, kolik už si lapil kunt, ty kundolape, hehe. Tak jsem jim teda řekl jakože: ej, našel jsem si tady holku, jmenuje se Bober 27 a je jí 17. Bober 27? Jo, tu znám, s tou jsem chodil. Co? Jo, já taky. Co? Já s ní chodil 2x, já s ní chodil 3x, já s ní chodil 8x, já 12x, umři. A zrovna v tu chvíli, když jsem si psal s nima, tak se do hry připojila slečna Bober 27. Ahoj, kocoure, jak
Co se tady děje, do píči? Ej, víš, že ti tady Kerry celou dobu jenom lže? Co? Hej, počkat, přestu! Řekl, že mu je 18, ale sotva se naučil chodit sám čůrat. Cože? Zlato, je to pravda? Ne, není, já se naučil čůrat už před týdnem. Takže, to by je fakt 6? Jo, ale nechci to vysvětlit. Možná jsem ti lhal o svém věku, ale nikdy jsem nelhal o svých citech. Já tě miluju z celého mýho srdce. Jsi ta nejhezčí a nejúžasnější holka na celém světě, pro kterou bych klidně snesl nebe. Kerry, ty jsi takovej prohaný kreten. Co? Jak jsi mi to řekla, ty vyjebaná kurvo? Jsi zasraný čurák, tvůj fotr bude koupit pera v pekle, ty děvo. Budeš mi moji chlupatou pr***, ty zasraná svině. Tu vyjebanej zmrcnej maskovaná kurvo. Pera, to pí to píšleme. Ty pí to vyšpuchaná, ty kurvo jedna. Hej, jak to se mnou mluvíš? Ale vždyť ty jsi začala po naučení na závěr. A tak skončila moje první romantická zkušenost. Abych byl ale trochu upřímnej, tak pokaždý, když jsem s někým mluvil o vztazích, tak jsem tohle z toho vůbec nepočítal jako můj vztah. Netrvalo to ani den a už ani nevím, jak se ta holka jmenovala, takže... takže to furt trvalo díl jak 90% dnešních vztahů, no. Ale jako po naučení z toho příběhu plyne, že pokud někdy budete chtít seriózně balit holku, tak se nepřetvařujte. Buďte takový, jaký jste, protože všechny lži stejně jednou vyjdou najevo a potom byste toho mohli opravdu litovat. A nebo třeba taky ne, co já vím, vždyť vás neznám, personál ode mě čekáte něco chytrýho. OK, takže ještě předtím, než tohle video vypnete, tak bych vás chtěl všechny poprosit, abyste nahoře v pravém horním rohu zahlasovali o tom, jestli byste do budoucna chtěli víc takovýchhle videí, víc takovýchhle příběhů, kde vám budu vyprávět o mém životě. Taky bych chtěl upozornit na to, že... Takhle, zatím se mi dařilo co týden to video, ale teď jak bude začínat školní rok, tak upřímně vůbec nevím, jak to budu dávat. Videa budu určitě vydávat dál, toho se vůbec nemusíte bát, ale nevím, jak často je budu vydávat. Chtěl bych to zanechat tak, jak to bylo doteď, že co týden to video, ale fakt nevím, jak to budu stíhat, vůbec si tím nejsem jistý. Jinak teda, pokud se vám tohle video líbilo, tak budu hrozně moc rád za like, nějaký hezký koment, anebo třeba sdílení. Pokud ještě nemáte, tak určitě zanechte odběr a zaškrtněte zvoneček, aby vám neuteklo žádný další video. Tohle už ode mě bude úplně všechno, já se s vámi loučím a zdar!